Moje představa nikdy nebyla jít dělat vědu a že půjdu na akademii věd, to rozhodně ne. Chtěla jsem jít vždycky do praxe, někam do biznisu a myslím si, že mě na to ta škola připravila skvěle. Já jsem teďka nastoupila docela nedávno do práce a přišla jsem na x různých pohovorů. Na většině mi řekli, hele dobrý, berem. A mohla jsem být v té pozici, že jsem si mohla vybrat, kterou tu práci chci dělat. Když jsem já přišla do laborky poprvé, tak mi byl představen přístroj, který se jmenuje elektrospray. A bylo mi řečeno, že na něm dělají strašně super cool věci. Říkám, tak to chci dělat, strašně super cool věci. Ta jedna strašně super cool věc byla, že jsme začali vyrábět mikročástice z polymeru. Polymer není nutně vždycky jenom nějaký plast, ale je to nějaká dlouhá molekula. A naším cílem bylo tady do toho obalu pravit nějaké léčivo, které bychom potom distribuovali dál někde po těle. A z toho obalu by se to léčivo vypustilo až v moment, kdy by bylo opravdu účinné na tom místě. Takže když se do toho teďka posvítím laserem, tak tady uvidím ty jednotlivé kapičky, jak se mi rozpadají. Když se na to podíváme potom na tom elektronovém mikroskopu, tak ty částice mají řádově nanometry. V budoucnosti by se takové věci mohly používat například pro kapsulaci léčiv, kdy dneska máme poměrně velké kapsle, které tělo rozpoznává. Když budou menší, tak je tělo nerozpozná. Studium na VŠCHT někdy dá trochu zabrat, hlavně na hlavu. Proto je dobrý si ji někdy vyčistit. Já třeba hrozně ráda chodím na kolečkové brusle, strčím si sluchátka do uší, poslechnu si nějaký podcast a vůbec nevnímám, co se děje okolo mě. Samozřejmě nevím, kam mě život zanese. Ráda bych to věděla, ale rozhodně nejsem člověk, který plánuje na 20 let dopředu. Takže kdo ví? Nicméně, jestli mi něco všechno to dala, tak je to to, že si můžu dost rozhodovat o té budoucnosti, protože mě naučila strašně moc věcí a jestli se vydám teď tímhle směrem anebo jiným směrem, vlastně záleží dost na mě a ne na tom, jestli se to někomu v okolí bude líbit nebo ne.